Ahoj, mé jméno je Loupík a vítám vás z dnešního videa. Dnes se podíváme, jak fungují penetrace v Escape from Tarkov od nového patche 0.12.11. Testoval jsem několik typů ráží, 7.62, 5.45, 9mm pistoli. Při každé ráži a typu zbraně se penetrace chová jinak. Také jsem netestoval damage, ale jenom to, zda kulka projde daným materiálem. Dneska to udělám trochu jinak a proto dnešní video nebude komentované. Pokud se vám líbí můj kanál, nezapomeňte odebírat a já už nebudu zdržovat a jdeme na video.